vlaku. Spěšný vlak číslo 1740. Společnosti České dráhy. Pravidelný odjezd 7 hodin 0 minut. Bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 25 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím, omluvte zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1743. Společnosti České dráhy. Pravidelný odjezd 7 hodin 4 minuty. Bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak číslo 1871 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí ve směru náchod zastávka Václavice Nové Město nad Medují opočno pod Orlickými horami Bolehoš Týniště nad Orlicí Borohrádek a Choceň pravidelný odjezd 6 hodin 21 minut přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Prosím pozor, k nástupišti číslo 2, kolej 2, přijíždí spěšný vlak číslo 1871 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí, který dále pokračuje ve směru Choceň, pravidelný odjezd 6 hodin 21 minut. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Vlak číslo 1871 společnosti České dráhy ve směru Choceň je připraven k odjezdu u nástupiště číslo 2, kolej 2. Prosím, ukončíme nástup. Prosím, omluvte zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5142 společnosti České dráhy pravidelný odjezd 7 hodin 22 minuty bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak číslo 1743 společnosti České dráhy ze stanice Brouhov ve směru Václavice a Starkoč pravidelný odjezd 7 hodin 4 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Prosím pozor, k nástupišti číslo 2 kolej 2 přijíždí spěšný vlak číslo 1743 společnosti České dráhy ze stanice Brouhov, který dále pokračuje ve směru Starkoč pravidelný odjezd 7 hodin 4 minuty. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní
společnosti České dráhy ve směru Stargoč je připraven k odjezdu. U nástupiště číslo 2, kolej 2. Prosím, ukončíte nástup. Osobní vlak číslo 5143 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí pravidelný příjezd 7 hodin 19 minut přijede k nástupišti číslo 1 kolej 1. Prosíme pozor, po první koleji projede vlak. Nevstupujte do kolejiště a dbejte své osobní bezpečnosti. Prosíme pozor, po první koleji projede vlak. Nevstupujte do kolejiště a dbejte své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, k nástupišti číslo 1, kolej 1, přijíždí osobní vlak číslo 5143 společnosti České dráhy ze stanice Meziměstí, pravidelný příjezd 7 hodin 19 minut. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Spěšný vlak číslo 1745 společnosti České dráhy, pravidelný odjezd 8 hodin 4 minuty, bude opožděn. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 5 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.